Takže zdar, vítám tě u dalšího farmlogu. Tento kará tady má to, na to jste se strašně těšili, a to máme řepu. Kopem od včerejška, já mám noční. Na noční jsme tři traktory, to tady taháme jenom kousek po hlavní. Tady Holmer, teda dost je trojka. Agroslužby CZ, čili Hradec Králové. Máme tady i předělaný o Teradose, který vlastně vyorával taky před lety řepu, tak je to vyvažečka. Protože v těchto podmínkách jako to je extrém. Kor, ještě když tady byly vydatné deště, že jo. Jezdíme normálně na hlavní, odvezem to hromadě, vracíme se zpátky, že jo. Čili to, co vytáhnem, bordel na tu cestu, tak se hnedka uklízí jak traktor s kartáčem, tak tady mám hasičský auto. 148 Tatru, takže vlastně třeba projedem, to spláchne, nebo spíš to tento zamete, spláchne to hnedka za náma. Jede pro vodu, takže pendlujou celou noc, nezastavení. Včera tady byli trošku, dneska ráno, tady byly trošku zmatky, protože hasičský auto jezdí vlastně na denní, bylo poprvé dneska. No vlastně to byl masakr. Jestli tady byl třeba takový nános bahna na tým, prostě to byla jak skluzavka. Neskutečný, ještě tady kolik mohlo být, 2 hodiny. No prostě po půlnoci začalo mrholit, že tak do rána mrholilo. Takže samo o sobě extrém. A tak nestíhal ani zametat. Jinak 100% do setýho máme, proto jsem taky na noční, že jo. Včera jsem sel, ještě dosel jsem tritika, ale nějakých 21, necelých 21 hektarů. Kolega v tom důchodě tento dosel. Protože třeba tam, kde jsem nemohl ujet, tak prostě tam byl. Prostě kde jsem nemohl ujet, tak to tam vzal, třeba dejme tomu Souvratě, prostě kde jsem to neutáhl do kopce, ani z kopce kolikrát to byl problém. Tak to po mně přetáhl se tím mašinou, protože on má lehčí, že jo. On má to John Deere, tu 750. Tak a máme 100% doset to pšenicu, tritikále. Teď nevím, jestli se sel a ječmen, já myslím, že se ječmen sel nějaký. Už to rube. Já bych ti nemohl třeba jako jezdit tady s tou mašinou. Jináč, tahám Maliho a na burgera za sebou. Na denní, vlastně jak dojedeme teďka noční, tak budeme přehazovat 22, ta bude jezdit agregaci s 8330. Já budu mít tady toho malého žebráčka. Ale jsem za to rád. Tady letí bábina. Jsem za to rád, že s tou 22 jezdit nebudu, protože v tom bahně to asi bude trošku extrém. Kor ještě jak to budeme tady o pár kilometrů dál, z druhé strany. V tom bahně to nám není s tím velkým návěsem o co stát. Mně to stačilo loni, vlastně když pršelo, no, tak 108 čtyřko to taky tak dostiházelo, že všechno možné stran, ale tady teda na Burgu to dělá jako taky, že? Hlavně tady, vole, tady už jsou skoro půl metrový koleje vyjety. Tady už se prostě mimo kolej jako nedá pořádně ani dostat, jak je to podmáčený to pole. Jiná co jezdí, je tu M-ko s Mengelem, 155, 620 s kartáčem, ta 148, uhromady je Kramer. Za mnou bude 7820 ze 14 s Bígem. Já si dívám na okresní přebor a tam zastavený, jak jdu mailu do kabiny, tak pak neposlouchám. Do kabiny, do kamery.
pak neposlouchám, pak nevím, co se kde děje. A já to teďka asi střihnu. Ozvu se, jak mě nasype. Jak pojedeme hromadě, chrstem to na hromadu. Vrátíme se, ještě si pak s váma dám asi jedno kolo. Ať vidíte trošku adrenalin, který není už. Včera to bylo masakra, dneska ráno. To jsem mohl natočit. To jsem jezdil dosti pomalu. To už byly dosti aj šoky. Nic, stříhnu to. Jak dojede, dám to zpátky na hlavu. Vyvážečka letí. Mi to tam chrstne. Jdem do prdele, jdem to odvíc na hromadu. Já vždycky čekám, ale tu radlí, co dal dolů, mě otáhne až k hromadě. To je strašná mašina, ty vole. To tam švihní. Ale tady ten provoz je neskutečný, vole, budovy otevřené a oni si furt jezdí odtudma. To je jako katastrofa. V 11 se to sklidní, to se tak jezdit dá. Je, ale jak nastane čtvrtá hodina ráno nebo půl čtvrté, jo, to se fakt jako tady jezdí normálně nedá. Tě mrdlo z toho. Já ale pěkný hromádky, jako čepičky. Když se tady se mu to trvá, než to tam na toto nasolí, ale ten Holmer, ten to má rychleji naházený v tom návěsu. Kdyby já si dokážu představit, kdybych jezdil s tím velkým a měl najít podvývážičku. Jestli bych tam byl tak týden možná. Ale je to tak, jako že jeden Holmer, jeden návěs. Třeba tou vyvážečkou naplní jak Mengeleho, tak 14. Takže třeba, když teďka tak jsme seřazení, že jo? Mengele, já, 14. No. Teď jsme tak seřazení, takže třeba nasype Mengeleho, ten je plnej. Mně, když začne sypat, tak mám třeba čtvrtku nebo půl návěsu, ale když by to bylo tak, jakože Mengele 14, tak Mengele je plná, 14 je plná. Why not? A když třeba mám půlku návěsu já, teď přiletne Holmer, tak půlku návěsu mě doloží 14 a jdeme oba dva za nás. Tady můžete vidět, jaký tady jsou jakoby kolejáci, jako tady to je masakrální pole. Vyjíždíme teda jedním výjezdem. Vyjíždíme jedním výjezdem, ať prostě se to táhne prostě na jednu stranu a ať se to neprotáhne zbytečně ty kolejový bordely. Že to je takový, jako z toho pak vyskočit, to se prostě nedá, že? Jíhle, teď ti to tady rožnu, ty to vidíš, vole, to je prostě jako masakr. Extreme. Ráno jsem měl na hromadu. Proti mě auto. Hej, s dálkovýma. Říkám, proč má dálkový, vole, co jako dělá? Kam mě nevidí nebo co? Hej, tak jsem zapl rentgen, že? Ještě já dejte, co to bylo, vole, za auto. U diskotéka, policajti, že? Tak jsem jim řekl, že byste měli dálkově, já jsem neviděl, že? Což je pravda, jak prostě máš dálkový, vole, tak tě osilňuje, že? Ne, že ne.
Jako když zapneš tady tenhle rentgen, tak to jako je masakr. Ale jak říkám, to bordel, co se vytáhne, tak se hnedka za náma zametá. Takže to třeba, když na Facebooku nandejš na skupině, ale zemědělci dělají bordel. Ne všetci jsou takoví, prostě, kteří ten bordel na té cestě nechají. U nás to je vždycky tak, jakmile se dělá něco, prostě, kde se tahá bordel. Vždycky, podotýkám ještě jednou, vždycky tam máme kartáč. Takže jako třeba nestává se, že by prostě tady byl bordel někde na těch cestách. Že my si to prostě po sobě uklízíme. Tady máme ty hromádky, zatím teda jednu hromadu. Tady to kložák taky stará svíňa, protože tady ta cesta není uklízená. Takže tady jedeš a kolikrát k té hromadě dojedeš bokem. Jinak střídání na tomhle traktoru, s kým jsem? Já jsem na noc a na den se mě to střídá, ale pokaždé někdo jiný. Včera traktor denní nejel, včera jel jsem jenom noční, dneska jel denní kolega, který vlastně má tu 330, zítra jde pan důchodce, ten jde jenom na den, a ten předek a ve čtvrtek, od čtvrtka jde zase kolega, který jezdí s tou 6320, s tím malým John Deerkem. Protože ten je taky takovej, který prostě s tím umí. Umí, neumí, no, to je prostě takový, vole, kdo s tím nejezdí, tak třeba neví, že? Jaký to je. A pak vem si, že máš brzo tmu, a pak jede někdo s tím traktorem, který neví, jak si stlumit tady displej, že? Vole, tady jezdí, oči divo nepálí, jo. Hej, pan kolega vždycky blikne, jakmile jsme uhromadí, nebo jak to prostě chce mět, aby to měl pohrnutý. Čelo navrch, klasika, úplně je jedno, jestli trochu, nebo... Ale tady u tohohle prostě takhle nejlíp, protože to čelo to nemá rádo, když je třeba níž a vysypáváš. On se pak nemůže zavřít. Jinak tady tenhle návěz nemá jakoby natáčecí zadní nápravu, to má jenom vykývnou. Se úplně, mně přijde, že tady takový návěsí, co prostě nepraktický. Nevím, vole, jak to máte třeba vy v podnikách, ale my třeba máme dva, který prostě nemají jakoby natáčecí zadní nápravu. A pak máme ty dva, vlastně 14. A velkýho Ana Burgera, který prostě má už natáčecí zadní nápravu, že? A pak máme tu 10. Ne, návěs samo o sobě. Katastrofální kapitola, ale co se dá dělat? A jako bordel, dobré, vole, to jako... Já se na tu řepu těšil, ale... Úplně ideální by bylo prostě, kdyby nebylo tak napršený, že? Jak je napršený, tak to stojí úplně za starou belu. Počkám vždycky, abych viděl prostě, kde to čelo je. Teď spadlo dolů. Podržím si dvojku tlak dolů. Sledujte zázrak, který se stane právě teď někdy. To by mě zajímalo, jestli někdo má na návěsu, je to je strašně cool věc. Oši, rožne se světlo. To znamená vlastně, že mám čelo dovřený, že? Vypnem předek. U té 22 vlastně tam čelo jde rychlejš. Tady to dá všechno do plovoučky.
to stíhneš vlastně, než ti korva spadne dolů, tak se dráš dolů a tam, já nevím, vole, jak to popsal, prostě tam je mechanismus, který má, vole, takovou pružínku, vole, nebo co to je, a ono se ti to tak, takový táhýlko, ono se to natáhne, takže to vidíš, že to prostě máš dovřený, tady ne, že? To je prostě zvláštní udělaný. Tady to jde, čelo. Jednu chvíli jde třeba pomalu a jednu chvíli jde třeba zase normálně, pak to jde rychle, to jde zase pomalu. Taky všelijaký, vole. A tak s tím taky jezdí, třeba jenom já s tím jezdím, ta 7820, 7530, 8,4 v tom návěsu je. Jeď a nehleď, vole. Je tady bordel, vole, bacha. A tak, no. Říkám, 10 hodin. Já s váma možná ještě dám točku po půlnoci. Jestli teda budete chtět, ale asi budete chtět, si myslím. Tam je trošku delší, trošku záživnější. Mně se strašně líbí v noci hledat volné nájezdy na pole. Ale jako řepí tady je ještě víc než dost. Líká je ticho. Co je, ten jino není? Ty už letí, jo. 10 hodin. My by se měli střídat teďka, ne? Jestli se nepletu. Protože já nevidím Holmra absolutně. Jo, oni se budou střídat ti. Chalani. Ty vole, jak si křápe vzadu. Jsem vytřídal včera mašinu. A tak bouchalo to tak jakýsi divný, vole, dutý zvuky. Říkám, hej, co to je zas. Koukal na ten závěs. Jak většinou na tom závěsu na té K80 se ten molitan, ne? Je tam třeba žádný vůbec neměl. Vím, co to jaksi rozpadlo. Upadlo to. Co to dal novej? Návěs padl jak do peřinky. Vydrželo to den. Noční to bylo v klidu. Den to bylo v klidu a už to zbouchá. Nechá. Je to zajímavé. Už se nepovolí závěs, že? Udělám asi. Nic. Já to zase stříhnu. Přihlásím se teda po té půlnoci, ať vidíte, že fakt jezdím noční. Že to není třeba, že jenom do 11 a jdu dom. Tady vidíte, vole, dva. Nevím, jestli to vidíte. Já to dělám jednoduše. 22.07. 4712 watt-hodin. Pepi Gnátek. A já to stříhnu. A za chvíli se ozvu. Čus. Jinak. Je ráno, jak jsem říkal. Holmr je toť, takže mě dosype. Já pojedu dál. Po hromadě, takže já si dodám teďka na hlavu. Najedeme mu. Tady se musíš prostě trefit. A někde bajvo kosem. Dobrý. Ideálka. Teď zametá zrovna šestka.
Vypneme si světýlka. Já jsem vyjel novou kolej, vlastně netka po půlnoci, aby to, nebo před půlnocou. To je jedno, prostě jsem vyjel novou kolej, protože tady v té už to už jde vidět, jak už to prostě dře nápravou, jak už to jenom tak srovnává. Už je to takový všelijaký. Takhle je taková teda zajišťková, ale de facto roztačující, úplně ideální. No, za dva dny jsme najeli 151 km, to je dobrý, ne? Jináč co u vás, řepu kopou, nebo už máte vlastně práce hotový? Nás vlastně, co ještě nás čeká, řízky navakovat, kluci mulčujou, zrnovka se bude dělat. Zrnovka se bude dělat taky na měsíc, možná teda ne. Co ještě? Řízky, toto podrý typ pola vlastně po řepě by se mělo, nebo jestli si to bude dělat pozdějiš, až zamrzne. Trošku, nebo ne úplně zamrzne, ale přimrzne. Protože vždycky vlastně de facto po řepě se podrejvá. Pak budou, tady budou ječmeny, ano. Tady budou ječmínky, takže to se bude sedat na jaře. Kámo, jestli chceš vidět ještě koleje. Hej, jsou takový kolejky pěkný. Já jsem ujel tady takovou pěknou, takovou jumpovací kolej. Takovýho jumpa štráse. Jinak normálka, předek. Play. 13 teď mě utáhne na čtvrt plynu, ani ne. Beget. 140 mm teďka bude někde pro provodu, tady ve vesnici. Stejně bude provoz jak svině. Že budou mít lidi radost, že to budou mít pěkně umytý. To je už taky, vole. Už to dře. Čo bych si neurval elektriku od podtlakovky ještě. Já ho mám vedenou vlastně dole. A ono to tak bude už možná i vycházet. Že uvidím, takže zítra asi na noční to trošku... Zítra, dneska, jak půjdeš na noční, tak to asi trošku poladím tam. Carthage Agrometal. Je to prostě metal. Bocháme pěkně. Tady to je paráda, ne jak včera, ne jak já jsem zmatený z toho, tak ani nevím co za den. Dneska ráno ale jako nebylo by třeba špatný, kdyby aj tady tuhle cestu spravili tenkrát. To si pamatuju, že vlastně tady se dělal asfalt, jelikož se tady dělal ten obchvat, co je, ten most, jak se tady přes něj jezdí. Tak to se dělalo. Aha. A místo toho, aby tady ten asfalt, co byl na téhle cestě původní, tak aby ho vyfrézovali, tak na to nalili nové, že? Proto to taky tak vypadá, tak jak to vypadá. Ale jako... Dá se po tým jet.
ale autem je to katastrofa. Já doufám, že se vám to aspoň takhle bude líbit. I když takový kousičky ježdění, to vás možná ani tolik brát nebude, ale na řepu jste se těšili. A vlastně dneska ještě budou kluci chystat jiný pole, to je dál odsáď, to je jedna vesnice, druhá vesnice, až ve třetí vesnici odsáď a všechno budeme tát znovu sem. Takže o to vás taky neošidím, o tu cestu. Ty vole, to bude teďka driftík. To jsou takový Tokyo drifty na tady tom bahnu. Prostě masakr, jak to klouže. Co se dá dělat, no? Jak říkám, korba v plovoucí, čelo v plovoucí, jakmile se dobře. Všecko do plovoucí, ať neposlouchám, pak že mrdáme návěsy. Jelikož byl uvolné rozvaděč, který vlastně tam teď nevím, to je vlastně rozvaděč na čelo, ještě všelijak to tam tak, jak si vede, tak byl volné a on pak tekl vlastně přes to logický volej, že? A on vždycky nám řekl, vždycky to doma, že to rozkurvíme a ani to nedáme dokupy, protože právě jak jsem, než jsem šel na to CCMku, jak tady byl vlastně Czech Farming, tak mně přišlo divný, jak je možný, jako, že z rozvaděče prostě teče volej, že? Kam to je už nějaký divný. Tak jsme na to s kolegou koukli, že jsme ty návěsy chystali, jak tady tenhle, tak 14 biga. Já vidíš, do plovoucí. Tak jsme na to mrkli. Tam, vole, já se na to podívám, tak jsem to očistil, že, pěkně tím čističem brzd a to, odmastil jsem to, utřel jsem si to tam a tam tak prosáklo, říkám, je to nějaký divný, ne? První, co bylo, kolegu říká, dotáhni to, zkus to dotáhnout, tak jsem to dotáhl, češrota, dotahuju, tam, vole, bude, by to pak neteklo, že? Tady 7820 kocour. Dovřu čelo. Vlastně dvojku tlak dolů. Možná by to šlo i přes iTech, nebo spíš iTech. Čiže ještě chvíli občas, protože díl. Možná přesto by to taky šlo nastavit jako zvedání. Já nevím, já jsem to jako teda neskoušel. Ale preferuju tohle, vlastně ten iTech používám. Teď se vlastně, jak jsem sel, tak jsem si to pěkně nastavil na jedničku, na dvojku, na trojku, na čtverku. Jedničku jsem měl zvednutí nahoru, že jo, mašiny, dvojku dolů. Parádně, pěkně. A i na diskování jsem se to naučil používat, je to jako lepší, než to tape, tak jenom mačkat. Hej, jenom mačkneš, vole, neřešíš nic, jako. Pohoda. No nic, já se s váma rozloučím pro tenhle farm vlog. Pokud se ti líbil, dej like, komentuj, odebírej, sdílej mezi kámoše.
jdeme na 10 000 odběratelů, takže by to chtělo vymyslet zase něco novýho asi. Asi nějaké special. To stejný bude za chvíli 50. díl. Kdyby to chtělo nějaký speciály asi. Říkám, díky, že jsi to sledoval. Lajky, odběry, komenty, sdílení, všetko. Pokud mě chceš podpořit na PayPalu, můžeš. Jestli si chceš koupit trička na Trikonošu, trikonoš.cz, je to dole v odkaze, nálepky na Instagramu. A já jdu dokoukat film a odvez nějakou další furu. Mějte se fajn. Čau.